Do pořadu na kafičko na lifey.cz přijala pozvání Helena Vondráčková. Jako co mám říkat víc? Teď jako co víc? No prostě Helena. Jdeme na ní, pojďte. Vítejte, milá Heleno. Děkujeme, že jste přišla. A já vám děkuji za pozvání, moc mě to potěšilo. No, nebo pravdu? Ne, já se na vás takhle dívám, kochám se. Víte, jako, je dobrý být moderátor, protože si plníte sny. Já jsem se s váma vždycky chtěla potkat a konečně takhle na kafe. Pijete kafe, že jo? Neurazili jsme vás. Piju kafe, a protože jsem ho vlastně ještě dneska nepila. Já ho nepiju moc, nejsem kafař. Ne? Ale jedno si třeba ráda dám, denně. Jedno denně jenom, no. Jo? Aha, to jsme tady ještě neměli, jedno denně. Vážně, jo? No, většinou to je, že vůbec nic, anebo jako aha, hodně. Takže vy takhle jedno denně nepotřebujete dobíjet energii. No, určitě ne kafem. Ale povídejte, čím dobíjíme? No tak energie se dobíjí všem možným, hlavně pohodou a tím, aby se člověk nenudil. Tak třeba já ráda sportuju, ráda hraju tenis, ráda chodím na procházky s naším pejskem, ráda plavu, ráda pádluju, mám spoustu takových jako aktivních věcí. Takže, jo. No ale samozřejmě si dobím energii i koncerty, protože to, že ta přímá reakce existuje, tak to člověka dobíjí opravdu, aby zas třeba vymýšlel něco nového. Co sladký? Sladký nedělá mi to problém, ale faktem je, že moc sladký často nejím. No, ale možná... Co teda miluju, bez čeho nemůžu být, tak to jsou merinkový knedlíky. Podle receptu mé maminky, které jsou úplně skvostní z tvarohového těsta. No a tam musí přijít cukr, máslo, strouhánka nebo tvrdý nastrouhaný sýr. A to jako, to si dám ráda. A pak mám ráda přesně, vy jste se strefili, protože tahle konzistence. Ano. A jak vidím, jak to vypadá. Je to ono, prokládaný, nepečený. Tak to je úplně ono, protože blíží se Vánoce a já vždycky dělám podle maminčinýho receptu, a vždycky jsme ho měli na Vánoce, dort malakov. Nepečený, z piškotů, z takového kávového krému a prokládá se to, dělají se šichty, ano. Pak přijde krém a pak přijde rozňahňaný meruňky. Jo, takhle rozňahňaný meruňky. No jo. A pak se to navrství, jo. A šlehačka na to a nějaký třeba ovoce a vypadá to podobně. No, já doufám, že vám to bude chutnat. Teda já vás k tomu pustím až za chvíli, jo, protože já vás potřebuju vyspovídat, mám 1000 otázek a jak tak na vás zírám, tak jsem asi 500 zapomněla, ale tohle to pro nás udělal právě naprosto úžasný kuchař, cukrář. To jsem se chtěla zeptat. On je kapitán národního týmu kuchařů a cukrářů, jmenuje se Honza Horký a takhle nás občas počastuje a tohle to je speciálně pro vás. Tak doufáme, že vám bude chutná. Pane Horký, děkuju. Jaký to bylo, za chvilku vám to řeknu. No, a i za chvilku. Já potřebuju vědět tu šíleně smutnou princeznu Helenu, protože to je pohádka, která prostě k těm Vánocům patří. To se na mě nezlobte, ale no, když není šíleně smutná princezna, nejsou Vánoce, že jo? Ano, tak ono existuje spousta nádherných pohádek. Je jich asi 5. Je jich asi 5 a mezi nimi je ta šíleně smutná princezna. A už jste viděla taky animovanou Disneyovou pohádku Na vlásku, kterou jsem dubovala? Tam mě čeká. Tam mě čeká. Vidím, že máte díru ve vzdělání. Protože dceru mám až teď 14 měsíců, takže myslím si, že přesně na tuhle tu pohádku tak zhruba za rok a půl budeme koukat. Tak to se na vás těším. Nicméně šíleně smutná princezna, naprosto zásadní pohádka. Takže teďka Heleno, rychle. Konkurs asi nebyl, to jste dostala rovnou. Ne, to jsem, já jsem byla v divadle Rokoko. Ano. A ta nabídka přišla přímo od pana režiséra, takže jsem se velmi zaradovala, protože mě se vlastně splnil
touhle pohádkou můj dívčí sen stát se princeznou. Všechny chceme takže být princeznou. Takže Bože Vojzeman, když přišel s touhletou nabídkou, tak jsme s Václavem Neckářem, který byl se mnou v divadle a vlastně on stotožňoval roli prince, tak jsme okamžitě samozřejmě souhlasili, že to chcem. To chápu. Takže se na to těším a bylo to hrozně fajn. Takže tam nebylo žádné rozhodování mezi vámi a někým jiným? Ne. Tohle rozhodování vlastně bylo u filmu Ostře sledované vlaky. Tam jsem dělala zkušení. Tak s tím razítkem? Ne. Ta dívčina z toho vlaku, ta produkční. Průvočí. Ne, produkční. Průvočí. Taky s Vaškem Neckářem? Ne, teda, že ne. Tam jsem měla, vlastně s Vaškem taky, ale byl tam ještě jeden ambiciozní herec, ale byl vyšší sice než já, ale nějak neprošel sítem. No a Vašek byl zas moc malej, takže... No, takže to nevyšlo. To vůbec nevadí, protože vaše Šílená smutná princezna je prostě jako základ všech pohádek. Hleďte, jo. Co ten Vašek, jak byl tak jako menší, to tam se s ním počítalo, nebo to zjistili opravdu až během natáčení? Ne, no tak to bylo evidentní, jo, že Vašek je menší, ale Boži Vojzovan to hezky korunoval korunou, vlastně ten poslední akt, když se berem. Takže tam se to vyrovnalo. A když, tak stolička vždycky byla po ruce. Jo, to je strašně roztomilý. Jaká písnička se vám nejvíc líbí z té pohádky? To je velmi těžko zodpovědět, protože ty písničky jsou všechny nádherný a nadčasový. A já některé z nich zpívám doteď i ve svých koncertech. Nevím, jestli to víte, ale Jan Hammer mladší, který vlastně psal celou muziku k filmu a včetně písniček samozřejmě, tak to psal, když mu bylo 18 let. Prostě neuvěřitelný, ale halt, geny se dědí a on, protože pocházel z hudební rodiny, vlastně jazzmenů, Vlasta Průchová, báječná jazzová zpěvačka a tatínek, pan Průcha, pan doktor, který byl výborný muzikant. No takže halt prostě... To se povedlo. To bylo, 18 napsat bylo mu to daný. No, evidentně. Dívala jste se na sebe, když jste to natočila? No tak některé věci jsme dabovali, takže jsem se dívala samozřejmě. A co máte to ráda? Já to nesnáším totiž. Proto dabování? To, no, postsynchrony vlastní. Se na sebe. No. No tak mě to zajímalo zase a i z hlediska toho, že já nejsem herečka, tak jsem sama byla zvědavá, jestli třeba někde nejsem trapná, nebo jestli to je věrohodný. Jo, bylo. Ale musím říct, že ani k takové situaci nedošlo, protože režisér Boži Vojzovan byl vlastně tak nám pořád v patách a krásně nás naváděl na situace, které jsme točili, že to bylo prostě strašně příjemný a takový přirozený, že jsme se nemuseli do ničeho nutit. Jo? Já jsem se podle vás učila takovýto jo, tohle, přesně. To mě v dětství strašně zaujalo, jsem dívala, říkám, to musí herečka umět, jako když to umí princezna, tak já tak. Mimochodem, kolik vám bylo, když jste točila tuhle pohádku? To mě bylo 18 let. Takže to nebo 19. Čerstvě teda v Praze? Ano. Čerstvě už po Slavíkovi? No, to určitě. To už jste byla teda ta megahvězda. No, megahvězda jsem zdaleka nebyla. No, když jste vyhrála Slavíka. Ale, no tak já jsem v podstatě ho vyhrála docela brzo, po tom, co jsem přišla do Prahy, snad rok poté.
Takže ono to šlo docela rychle. Právě, právě. Vy jste si tak jednou zaspívala na soutěži, kam jste vlastně ani nechtěla, jak jsem se dozvěděla. Nebo nechtěla. No, by vás jako, to nenapadlo? No, mě by to nenapadlo, ale tatínek jel do Prahy, přes přihlášku, a protože já jsem teda ráda zpívala, ráda jsem hrála i Ochotnické divadlo Slatěňanek, tančila jsem, krasobruslila jsem, dělala jsem prostě všechno možné. Jo, na klavír jste hrála, že? Na klavír jsem hrála mnoho let, takže jsem se nikdy nenudila. Ale to byl taky trošku kámen úrazu, že v podstatě na všechno, co jsem sáhla, tak mi nějak šlo. Takže pak bylo těžké rozhodování, když jsem, no, jsem měla jako rozhodnout, co budu dělat dál. No a to byla, ta tatínková návštěva v Praze byla takovou záchranou, protože jsem se teda do té soutěže s ním rozjela do Prahy, sem do Lucerny. Tu jsem vyhrála. A tak jsem si řekla, to jsem byla v druhém ročníku Gimplu, že teda dodělám maturitu, to bylo i přání mého tatínka, no a pak, že se uvidí. No a protože po té soutěži jsem dostala okamžitě tisíce nabídek do různých divadel a od různých orchestrů, tak jsem nakonec zvolila nabídku Darka Vostřela, ředitele do divadla. Co se dalo dělat? No, tak no. Já jsem zpívat vlastně jako ani tak jako tak nechtěla, ale tak když ten Vostřel přišel, to chápu. Tam by chtěli zpívat asi všichni. Co byste dělala, kdyby nebyl ten zpěv, Heleno? No to nevím, ale když o tom teď tak přemýšlím, no. Tak já miluju přírodu, zvířata, samozřejmě lidi, ale asi bych třeba docela ráda dělala veterinářku. Aha, dobře. No to ještě furt můžete stihnout. No to já tak máte pejska. To já taky teďko dělám, protože no, my máme krásnou vlčici, německého ovčáka. Jak se jmenuje? Elza. Elza. No, to bylo podle toho filmu. No, ona, to byla dračice strašná. Říkali jsme jí plastová královna, protože co bylo plast, to jako štěně to rozhryzala, dokonce si spálila i koutky u hubičky, ano. Protože se pustila do kabelu od automaticky se otvírajících vrat. No, děsně. Vy jste nemohli projít kolem plastového kontejneru, no. Protože tam začala ječet. Ne, ale pardon, jak dlouho máte? No, máme jí právě 12 let, šíleně jí milujeme, Lubička. Protože ona má výcvik, všechno jako je velmi, velmi chytrá a krásná. Ale bohužel ten věk už přináší problémy, takže bohužel má výhřez na páteři a to je docela jako těžký, protože má to na zadní levý patce a na pravý má artrozu, takže chodili jsme celou dobu korony. To bylo štěstí, že jsme se jí vlastně mohli plnohodnotně věnovat. Tak jsme chodili do fyzioterapického takový léčebny, dejme tomu. A tam chodila vlastně ve vodě, na běžícím pásu. To jsem viděla v televizi. No to je strašně vykoumaný, vypadá to jak akvárium. No. No a ona si tam vleze, odklopí víko, ona si tam vleze, stoupne, oni tam napustí vodu vlažnou, no a pustí pás, takže ona je nucená chodit. A jak jí ta voda nadnáší, tak ta nožička jí, nebolí jí to a ona si to trénuje. A takže takhle jsme to dělali potom i v letě na houseboatu, na slapech, protože ona miluje plavání, vody se nebojí. No a pak ale ještě následovalo pardon. Cvičení. Ano. Pardon, že vás přerušuju. Představuju si, jak jste to dělali na tom houseboatu? No hodila jsem klace. Jo, takhle. A šup už tam byla, ale musela jsem mít chytře v ruce ještě druhej. Že jakmile jsem prostě jí hodila klacek a říkala jsem, a ke mně a přines. Ani bohovi. Stála ve vodě třeba půl hodiny a já s ní. Takže pak jsem to vymyslela, že jsem měla dva ty klacíky a hodila jsem druhý, ona tenhle pustila a zase plavala. Takhle to fungovalo. Jo. No. No, takže jsem se naučila, jak s ní cvičit. Tu nožičku jí prostě opravdu denně s ní pohybovat, aby jí to prostě nezatuhlo. Jo. No, takže mám takovýhle veterinářský. No jasně, takže vy jste se k tomu vlastně dostala. To vlastně stíháte oboje. Jako jste stihla zpívat, tančit? No to já jsem stihla vlastně teď v čase korony
bohužel tohodle toho komplikovaného období, tak jsem stačila natočit album. Začali jsme už někdy na jaře a myslím si, že aspoň podle reakcí, které dostávám, tak se to povedlo a díky producentovi celého alba, který se jmenuje Kája Mařík. Jo, to mě zrovna napadlo, to je totiž hrozná schoda náhod, protože já jsem se přestěhovala ze Slatiňan vlastně do podhůří brdských lesů. A brdské lesy, to bylo vlastně milie, kde ano. Kája Mařík fungoval. Ano, ano. A tam je taky v Nížku pod Brdy krásná restaurace, která se jmenuje restaurace nebo hospoda u Káje Maříka. No, takže Kája Mařík přišel za mnou prostřednictvím tedy agentury a domluvili jsme se a hned jsme si padli do noty. A měla jsem hroznou radost, že vlastně měl takové nápady, po kterých jsem toužila, že by to tentokrát nebylo jako syntetické album, ale že to budou živé nástroje a živí muzikanti ve studiu. Takže to, z toho jsem měla obrovskou radost, že ono přece jenom je tam na tom cítit, že je tam... Jo. Jo. Já si musím přiznat, že jsem slyšela asi už 4 písničky z vašeho nového alba, který se jmenuje Tvrdohlava. Ano. Já ho tady mám, to album, takže si ho můžete takhle prohlídnout. No, chodem, krásná fotka. Vy no, na těch fotkách prostě vypadáte hrozně dobře. No, jasně. Ona fotí nádherně. No, ale vy máte všechny fotky, Heleno, nezlobte se na mě, ale... No, to nebudeme řešit, prostě někdo je fotogenický, někdo není. Šuralová, že vám tam naspívala? No, ale ne. Ta napsala. Lucka Šuralová mi napsala nádhernou písničku. Aha. Ale totiž to bylo tak, že jak byl asi čas a všichni autoři, které jsme oslovili, tak byli v klidu, nikdo je nenutil. Tak fakt jedna lepší píseň než druhá. A my jsme jich měli tolik, že jsme opravdu s těžkým srdcem vybírali těch 14, a to je na CD vlastně 15, až hodně. A 15. to je písnička z filmu, ta tam je teda jenom jako bonus. Složili Petr Šiška a Lešek Vronka vlastně do filmu Ženská pomsta. Jsou tam i vlastně takové písně, které jsou vyprávěcí, jsou tam, je to taková citová deska, která, texty jsou nádherný, mluví vlastně o životě, o mém přístupu k životě, o mém přístupu k partnerství. Je to takováhle zpověď, jakože až osobní? Určitě, ty texty jsou určitě. Něco, s čím souzníte určitě, i vy? Určitě ano. Mm-hmm. Nebo třeba Gábina Osvaldová, která napsala nádherný text. Ta písnička je úplně úžasná a vidím to, jak jsem byla mladá holka, ono to taky tak i začíná. Vidím tu holku na malý návsi stát, kaplička, zastávka, pár lip akorát. A to je přesně situace, na kterou já jsem se dívala z okna, protože k nám jezdil jednak cirkus pravidelně a samozřejmě tam byly střelnice a tak dále. Takže celá tahle atmosféra a tu ona popisuje. Takže já se v tom úplně vidím jako malá holka, jak jsem to prožívala, jak se střílelo na růže, na špejle a cukrová vata, jak nám chutnala. Takže třeba takovýhle témata. Já bych ještě ráda, Helenko, zaspomínala na vaše Vánoce, když jste byla malá, právě v těch Slatinanech. Ježiš, jak to bylo? Na to já vzpomínám neuvěřitelně ráda. Vracíte a s láskou. A taky se tam vracím ráda, protože mám tam oba rodiče, tedy bohužel už nežijí. Nicméně jsem vyrůstala v krásném prostředí, prosyceném hudbou a láskou, protože můj tatínek hrál krásně na klavír, moje teta byla operní pěvkyně, krásně zpívala. Jo, takhle, takže tam ty geny byly soprán. Už... No taky to tam bylo. Jo. No takže to vlastně bylo tak podobné jako v rodině Hamrových, že ta hudba prostě tam zněla pořád všude, počkejte, a celým domem. Štědrý den a opravdu se ta rodina sešla a koledy zněly. Ano, tatínek hrál na klavír, nemohlo se jít
ke stromečku, dokud jsme nezaspívali koledy. To takže muselo být mučení, jsme, ale ne v dětství. Ne, my jsme zpívali rádi. No to, ne, počkejte, ale... Jo, že jsme se těšili. No právě, víte, no takový to už se... dojídáš tu večeři a teď už se těšíš, že zazvoní ten Ježíšek a... No a přesně řeklou, tak ne, to bylo. A ještě si zaspíváme koledy, no tak já nevím, to bych byla nervní. Tak nám to nějak problém nedělalo. A my jsme to měli tak, že vlastně jsme šli do předpokoje, kde byl klavír, aha, tam dveře byly zavřený mezi dalším pokojem, kde už se odehrával ten akt toho vánočního stromku. No a taťka hrál a my jsme všichni zpívali, no a pak se odevřely dveře. A my vykulený oči, šťastný, a už jsme hledali, co kde je. Kdy vám rodiče řekli, že to s tím Ježíškem je trošku jinak? Tak to už si přesně nevzpomínám, kdy nám to řekli, no ale to už jsme to nějak asi ze školy i pochopili, že to je trošku jinak. Mě maminka totiž říkala, že pomáhá Ježíškovi. Takže vlastně pak už ve škole nebyl takovej šok, když oni říkali, že není Ježíšek. Tak říkala, takhle to je, u nás nebylo, ne. Ale abych si přesně vzpomněla na ten moment, to vám asi neřeknu. No a potom, když jste přišla do Prahy a už jste měla ten svůj život, jaký byly ty první Vánoce bez rodičů? Bylo vám smutno? No. Já jsem vlastně nejdříve, když jsem potom, co jsem přišla do Prahy, tak jsem na ty Vánoce pořád domů jezdila. Jo. Takže to bylo opravdu určitě takových 5-6 let, že jsem dojížděla domů. No až pak, když jsem se zaláskovala a už jsem třeba žila s prvním ze svých partnerů, tak jsme to trávili spolu. A byli nějaký... Ale stejně jsem vlastně ten Štědrý den byla ve dvou, no a pak jsem na Boží hod, tak jsem jela domů a na Štěpána a trávila jsem ho zase s rodiči. Jo, tak to znám, to mám taky. A povedlo se vám nějaké zvyky z toho domova, z toho dětství, přenést do těch partnerských svazků jako v rámci Vánoc? No, stoprocentně, protože moje maminka, i když vlastně se to nějak tady v tom minulém režimu vůbec neakcentovalo, tak my jsme už prožívali advent. A moje maminka měla kamarádku, která jezdila do Švýcarska, měla tam rodinu. No a tak všechny ty věci, které k tomu patřily, to znamená hvězdy ve oknech, pyramidy, zdobení oken i zahrady, tak to všechno vlastně mamince naimplantovala do hlavičky, no a takže maminka zdobila, aby taky, takže to už u nás vlastně fungovalo. Jo. A třeba takový to, nevím, pouštění z kořápek a rozkrajování jablek. Děláte? Rozkrajování jablek, ano, pouštění z kořápek taky, ano, házení botou taky. No, botou už nehážu, protože nemám kam jít. Kam bych chodila? No, tam má vilu a ještě bude odcházet. Jo, ale nebojte se, já třeba mám strach rozkrajovat jablko. Já to fakt radši nedělám, já jsem hrozně pověřila. Tak já jsem taková, že se hned tak ničeho nezaleknu. Jo. Takže se nebojím, jo. Ale... Když tak rozkrojíte další. No tak to nevím zase, tak. Ale popřemýšlím, co by mě mohlo potkat. Co nesmí chybět na stole o Vánocích? No tak u nás klasika. Kapr, rybí polévka. Nejdříve rybí polévka, ano. Kapr. A nebo teď vlastně v období, kdy s manželem máme, nebo od té doby, co máme houseboat, tak se i chytí sumec. Ale, na sumce chodíte. Ano, takže i je, no my máme rybářské lístky, my nepytlaříme, oba dva. No. Takhle vy, i kdybyste ten lístek neměla, myslím, že vám někdo pokutu nedá, Helenko. No ale... to byste se divila. Jo, ty jsou příslí. Takže vy si takhle jako takže... jdete na... No počkejte, a to ale chytáte v létě? No jistě. Na domrazáku. No já jsem se lekla, že chodíte jako třeba na dírky, se říká, na let právě. No a samozřejmě bramborový salát a ten nepečený dort, který vypadá takhle podobně, jenže je samozřejmě velký. Jo. A to je taky lahůdka. Co vinné klobásky na štědrovečerní stůl? Klobásky? No, to se dělá u nás ve východních Čechách, to znamená i u vás. Aha, ale my držíme půst, takže nejíme klobásky. Ani večer? Ne. Aha, dobře. Tak u nás v Řicích se jedí klobásky. Já se musím vrátit k salátu, protože to je věčná diskuze. Zda do bramborového salátu patří salám, jablka,
cibule, hrášek. Tak co, Helenko? U nás mrkev. Mrkev? Celer. Ano. Hrášek. Jablko maminka nedávala. Ne. Okurku kyselou. Ano. A co ještě? No samozřejmě majonéza. Pepř, sůl, to je jasný. Ale salám tam nedáváme právě z důvodu, že držíme půst. Bez salámu, jistě. Helenko, bohužel budeme muset končit. Já bych vás ale ještě poprosila, mohla byste našim hlavně divačkám něco vzkázat k těm Vánocům a do nového, doufám, lepšího roku? No, to bychom si všichni přáli, protože opravdu už je nám smutno po zpěvu a po celkovém uvolnění, ale protože to velmi pečlivě sleduju i s manželem, tak víme, že se není dobré všechno uspěchat a bylo by dobré také, aby lidi byli zodpovědní, aby opravdu dodržovali všechno, co je doporučené. Já to teda dělám. Zaplať pánbůh jsem taky nebyla nemocná, ani já, ani můj muž. Nikam moc nechodíme, ale přeju si, aby už to bylo za námi. A tak bych vám všem chtěla popřát krásné vánoční svátky, abyste byli hlavně zdraví, abyste byli optimističtí, protože když člověk tomu moc propadá, tak může z toho i onemocnit. Takže věříme tomu, že přijdou dobré časy, že se zase budeme scházet, že budeme koncertovat a já už teď vás zvu. Přeložili jsme všechno na příští rok, tak pojďme udělat všechno pro to, aby jsme všichni mohli pracovat a dělat to, co máme rádi. Děkuju. Nezapomeňte na jaře Helenčino turné a vy mějte krásný Vánoce. Naschledanou. Naschledanou. No a teď taková malá generálka na ten Štědrý den. No, prosím. Teda to kafe už máme asi studený. Kafe je studený, jo. Zkusím. U desertu to nevadí. Je úplně ledový. Úplně studený, ale mě to nevadí, protože já vždycky, když si dám kafe, manžel, dáš si kafe? Říkám, jo, dám. A vypiješ ho se mnou, teplý, protože já furt těkám. Takže byste zvykla.